Pojďme si vytvořit další aplikaci, která se bude týkat API, a tentokrát to bude aplikace na urážky. To znamená na anglicky psané urážky. A našel jsem API, které se nám k tomu krásně hodí, ale my si ukážeme u té aplikace velice důležitou věc, která s API souvisí, a to jsou parametry. To znamená, když váš dotaz, který vysíláte, to znamená váš request, jak jsme si říkali, tak když vysíláte, tak k němu můžete připojit ještě nějaké další informace. To znamená, že třeba, řekněme, ty urážky chcete jenom španělsky, nebo jenom francouzsky, nebo jenom anglicky. Ano? A tohle to je velice důležité, protože potom ty vaše dotazy můžete specifikovat. Takže pojďme na to. Jako první se pojďme podívat, kde to API najdeme. Když si najdete evilinsult.com, tak tady se vám právě generují náhodné urážky. Takže vždycky, když tady kliknete na Generate Insult, jo, tak se vám vygeneruje urážka. Můžete si vždycky takhle vzít a hodit si do třeba překladače, pokud nevíte. Jste prvním příkladem toho, čím se člověk stal pádem Adama a Evy v ráji. What has been become the fall of? Zajímavě. Ale někteří jsou fakt jako docela dobrý. My dead god. Jo, tohle je docela dobrý. Tak. Ale teď nám jde o to API, jo, které by tohle to mělo generovat. Takže vy, když jste ještě zadáte takhle lomeno API, tak se dostáváte na tuhle tu stránku. A tady právě máme zase ten náš endpoint, respektive tu adresu, kterou my potřebujeme. Takže pojďme na to, pojďme si udělat ten klasický základ. Takže vezmeme tu adresu, skopírujeme. Takže evilinsult.com/API. Zase odkazy najdete v učebnici, popřípadě dole v popisku. Doufám, zase budu se snažit to tam hodit. Tak, skopírujeme a pojďme na to. Takže my jsme říkali, já jsem si udělal, buď si udělejte nový projekt, nebo si tenhle ten call z toho main py odsunete někam vedle, jak chcete. A jdeme na to. Takže import requests si dáme. A to je taková ta naše klasika. Tak a teď máme response jako odpověď. A zavoláme to requests, který jsme si nadefinovali. No a teď dáte get a tady dáme celou tu adresu. OK. Takže teď jsme vyslali požadavek opět tady na tu adresu a vrátila se nám nějaká response. Takže pojďte si to vyprintovat, ať vidíme, co se nám to vlastně vrátilo. Kliknu a vidím, 200, super, tak jsme to chtěli. 200 znamená, že všechno funguje. Nezapomeňte tady přidat ten nenápadný řádek, to znamená rise for status. Jak jsme říkali, tenhle ten řádek dělá to, že když je to 200, tím pádem všechno je v pořádku, request a response proběhly bez problému, tak tenhle ten řádek nic nedělá, ale jakmile by to tady vlastně vyhodilo nějakou chybu, tak ten řádek nám napíše do toho terminálu, což je za chybu to je, a bude se nám ji snažit detailněji popsat. Takže ten řádek si tam necháme. No a pojďme se podívat na to, cože nám to vypsalo, takže já si zase udělám proměnou data, můžeme si zase nazvat jakkoliv chceme, stejně jako response můžete nazvat jakkoliv chcete. A dáme response.json, takže to převedeme na JSON a pojďme to, ta data, vyprintovat. Takže vidím, že je to nějaké číslo, asi každá ta hláška nejspíš nějakou číslo, language je angličtina a ta insult je, ta je ten textík. Tady máte, kdy to bylo vytvořeno, nějaký shown. Můžete tam mít i autora, evidentně, žádný komentáře, aktivní, asi jednička, že jako true, jakože je asi aktivní, že se může zobrazovat nejspíš. Ale to, co nás hlavně zajímá, je tohleto insult. Takže nepotřebuje number, nepotřebuje language, teď potřebuje insult, takže když chceme dostat k tomu insultu, to možná nechám takhle spuštěný, tak tady vlastně nám zase stočí hrát ty závorky a kdybych napsal number, tak mi to vrátí tohleto číslo. Kdybych tady napsal language, tak mi to vrátí en. No ale my chceme, aby nám to vrátilo tu urážku, takže napíšeme insult.
insult. Na ikon, když to budeme spouštět pořád dokola, tak vidíme, že už tady máme ty jednotlivé urážky. Super. To jsme potřebovali. Takže zase napojili jsme se na API a ukázali jsme si, jak se dostat k tomu, co jsme potřebovali, to jsou právě ty urážky. A v následující videu si ale ukážeme, že jste si možná všimli, že tady zatím, tady v té adrese, máme tadyhle zatím nějaký otazník a právě nějaké takzvané parametry. A v následujícím videu si ukážeme, jak s těmi parametry pracovat, jak je měnit a jak je využívat k tomu, abychom z API mohli dostat přesně to, co chceme.